originální písně. Takže vám zaspíváme 3 písně. Byla cesta byla ušlapaná, což je moravská lidová. Pokusili jsme se zaranžovat způsobem takovým pro děti vhodným. Pak bychom vám zaspívali umělou boleru od Antonína Kučavského, což je známý Zlátko. A poslední píseň je píseň anglická, takže děvčata se budou snažit zaspívat krásnou anglickou boleru, která je pro Angličany něco jako pro nás víc a vyspal. Thank you.
A oni tady zůstali posvícení v pekle. Líné osy usmaží, pospěvačky
které navštěvují tuto školu. Je to přípravný ročník a my jsme si připravili pár písniček. Začneme Mráčkem, Bráčkem, což je taková podzimní písnička, Krtečkem, Káčou a pak dvě fantazní básně. Thank you.
Takhle nám voda to
že bychom využili i vaše hlasy. Takže já bych poprosila všechny muže, všechny pány, aby všechny pány, aby zpívali. Proč Maria tak vzdycháte? Proč Maria tak vzdycháte? Zkusíme to? Pánové. 3, 4. Proč Maria tak vzdycháte? Proč Maria tak vzdycháte? Proč Maria tak vzdycháte? Výborně. No dámy, aby taky si zaspívali, tak vy budete ty Marie a budete vzdychat. Následně. A.
You will go down in history. Then one foggy Christmas Eve, Santa came to say, Rudolph, with your nose so bright, won't you guide my sleigh tonight? Then how the reindeer loved him as they shouted out
a dál mě láká krása. Vnímám ji, jak zásah, cítím